zánět typu říznu se, způsobím si nějaký úraz a to je zánět, který vlastně vyprovokuje moje tělo k tomu, aby se chtělo aspoň opravit. A jakmile si třeba zvrknu ten kotník, tak ten kotník mi oteče, zčervená to, zrudne to, zvýší se tam prokrvení. Protože do tohohle místa akutního zánětu to tělo se snaží vrhnout veškeré svoje zdroje, aby se to tam nějakým způsobem mohlo opravit. A když ten kotník napravím do původní podoby, tak potom ty zmožděné tkáně se můžou díky tomu zánětu nějakým způsobem opravit. O něco větší přítel náš tak je zánět, který si způsobíme sportem nebo zátěží kostí, pokud správným způsobem používám svaly, pokud správným způsobem zatěžuju klouby, tak provokuju tyhle tkáně, aby křičely do toho těla, dej mi víc výživy. Jo, a v ten moment ten zánět pracuje pro nás. Ale je důležité, že ten zánět, tu jeho akutní fázi, máme zhruba 6 týdnů na to, abychom zvládli. Pokud do 6 týdnů, liší se to tkáň od tkáně, ten zánět nevyřeším, neukončím, tak on přijde do své chronické podoby. Ten chronický zánět